Televize Prima uvádí v hlavní roli v českém znění František Strnad. Čtvrtý král. Výtečný. Krásně voní akáciemi. Ale je v něm něco víc. Něco zvláštního. To je tvůj? Nebo tvůj? Co pak jste do něj dali? Myslíš, že ti odpoví? Máme svůj tajný jazyk, co myslíš? Proč pak si dnes vstal tak brzy ráno? Pojď, podívej, Iziro. Objevila se, když jsi mi řekla, že čekáš děťátko. A čím více přibližuje den narození, tím víc září. Ale teď se vrať domů, ať se nenachladíš. Moc mě mrzí, že jsem tě vzbudil. Vlastně, že jsem vás vzbudil. Je to velký spáč, ale když se vzbudí, tak kope. Dává nám vědět, že už je na cestě. A kdy už za námi přijde? Mariana říkala, že zbývají 2 úplňky. Přinese nám štěstí. Nebude mu nic chybět. Doufejme. Proč by ne? Máme se dobře. Na trhu se o můj med a vosk všichni perou. A to mám nejvyšší ceny. Bakir nám chce zvýšit nájemné. Právě teď, když se má narodit dítě. Můžeme ten domek od Bakira klidně koupit za peníze, co jsi ušetřila. A? Není jich tolik. Bakir je hrabivec. Kdo ví, kolik by chtěl. Upletu nové úly. Všechno jsem propočítal. Bude 2krát tolik medu. Víc než 2krát. A kromě domu koupím na trhu celý obchod. Zastav se už. Musíme oba věřit v prozřetelnost. Probudil se. Říká, že už nechce být sám ve tmě. Počkej. Říká, že už si pospíší, aby mi pomohl s včelkami. Ale já pro něj mám jiné plány. Bude studovat. Stane se z něj učenec. Básník. Mudrc. Můj syn nebude mít ruce ulepené od medu. Bude z něj ten nejdůležitější muž v naší vsi. Jestli zůstane na vesnici. Počkej, co to říkáš, jestli zůstane na vesnici? Proč? Kam půjdeme? Do velkého města. Do Cezareje, Jeruzaléma, možná i do Říma. Budeme mít překrásný dům a mnoho služebníků. A ty budeš paní domu. Jenom zatleskáš rukama a rozkážeš, přineste mi červené šaty, kde pak mám šperky. A oni budou běhat. Proč se směješ? Máš pořád takové sny. Sny jenom pro tebe. A pro něj. Pojď, Malufe. Snaž se nedávat všem na dluh, jako vždycky. Dobrá. Tak pojď. A Lazare? A nevěř tolik svým snům. Já v ně věřím. A taky v prozřetelnost. Prozřetelnost a moje včelky. To je všechno. Tamhle, podívejte.
úžasná záře. Je vidět i za bílého dne. Alazare, dej nám prosím slevu. Ne, nejde to. Můj med stojí víc, protože je Ale nejlepší. tak slev nám trochu, buď tak hodný. Opravdu nemohu, věřte mi. Je čas jít domů, pane. Na viděnou, Alazare. Dobrý den. Dej mi 5 žbánků medu a trochu vosku. Jistě. Čím zaplatíš? Až bude přicházet na svět tvůj dědic, vše splatím jako porodní bába. Jen aby. Nech to na mě a na Izhýře. A na věčném otci. Tvého syna provází neobyčejná hvězda. Je tak neobyčejná, že září i ve dne. Hvězdy viditelné ve dne nevěstí nic dobrého. To je přece všeobecně známo, že přinášejí zlo. Přinášejí trest těm, kdo si ho zaslouží. Závistivcům, lakomcům a hrabivcům. Těm nevyplní žádná přání. Ani ve dne, ani v noci. Přeji ti, abys mě nikdy nepotřebovala, Mariano. Vidím, že jsi dobře nakoupil. Umíš šetřit. Když čekáte narození syna, je to přirozené. Rodina poroste a porostou i náklady. Nejvíce vydáme za tvůj vysoký nájem, Bakere. Ale no tak, obchody ti jdou pěkně. Prodáváš furu medu, ne? Ale nekradu, Bakere. Můj med je prostě dobrý. Všichni kradou, Alazare. Ty kradeš med svým včelám. Ne, já o ně pečuji a oni mi to vracejí. Dej pozor, abys o ně nepečoval příliš. Mohli by toho začít zneužívat. Prstínky, náramky, náušnice. Ženy, pojďte se podívat. Hej ty. Počkej. Vezmu si tohle, máš něco cennějšího? Našlo by se, ale čím zaplatíš? Pohleďte na tu nádheru. Hej, zmizte! Slyšíte, co to děláte? Nechte ho na pokoji, no tak. Běžte, běž. No. Promiň, jsou to ještě děti. To nic. I já jsem byl kdysi chlapec. Neznám tě. Nejsi zdejší. Ne, Co to děláš? pozoruji nebe. Nemáš hlad? V mém věku bývá hlad zřídka. Jestli chceš, zvu tě na večeři. Bydlím tamhle. Musím pokračovat v cestě, děkuji. Dobře, vem si ode mě alespoň žbánek medu. Tady. Bude ti chutnat. Ty bys mi ten žbánek medu dal? Jistě. Všechny ostatní jsem na trhu prodal, byl to dobrý den. Podívej, co jsem koupil. Vsadím se, že je pro tvou ženu. Ano, jednou jí koupím zlatý. Až budu bohatý. Řekni, jak se jmenuješ? Alazar. Ale všichni mi říkají včelí král. A ty? Jak ti říkají? Melichar. Melichar? Ano. Taky jsi nějaký král? Jistě, král, mák a také astrolog. Musím pokračovat v mé cestě. Tvé cestě? A kam máš namířeno? A to ještě nevím. Čekám na znamení hvězd. Cože? Řekl jsi znamení hvězd? Ano, správně. Znamení z nebe. Pokyn. Víš jistě, že se objeví? Zajisté. Tak je psáno. Mluvili o tom proroci. Tak hodně štěstí, včelí králi. Mnoho štěstí i tobě. Izhiro. To je pro tebe. Děkuji. Ale vždyť... Co je? Kde jsi to vzal? Na tržišti. Je zlatý, Alazare. Podívej. Zlatý. Ale... Hej, počkej! Počkej, zastav se! Zastav se! Melichar. Král, mák a astrolog. To je jeho? Ne. Je tvůj.
Alazare, probuď se. Co je ti? Ne, to nic. Jen hrozný sen. Co se ti zdálo hrozného? Včely. Vyletěli z úlu. Šel jsem za nimi a oni se vzdalovali. S takovým zvláštním zvukem. Ještě pořád ho slyším. Co to děláte? Vraťte se zpět! Kam letíte? Poleďte dolů! Kam letíte? Co se s vámi stalo? Proč letí pryč? Nevím. Co chceš dělat? Dovést je zpět. Ale jak, to přece nejde? Uvidíš, podaří se mi to. Jeď, Malufé. Rychle. Hej. No tak, rychle. Jeď, Malufé. Jeď. Jeď, Malufé, no tak. Nádhera všech nádher, hvězda, kterou předpověděli proroci. Ty jsi čaroděj. Teď už to vím, to ty si je zavolal. Ne, je to vůle nebe. Tvé včely jsou zázrak, který mě přivede ke králi králů. Jediný zázrak mých včel je med. Jsem o tom přesvědčen. Vybralo je samo nebe. Kdo ví, jak dobrý med přinesou. Jaké pak nebe? To ty mi je chceš ukrást pro ta svá kouzla. Vraťte se! Vraťte se dolů! Voláš zbytečně, poslouchají hlas, který přichází z hůry. Podívej, hvězda se dává do pohybu. Proroctví se naplňuje, ukazuje nám cestu. Zastav je! Ať se včely vrátí ke mně. Nemohu, je to tak psáno. Co je napsáno? Kde je napsáno? Zastav je, zloději! Vrať mi mé včely! Nemohu. Jak to? Musíme je následovat. Následovat je? Proč? Podívej, právě mění směr. Ale kam letí? K Mesiáši. Počkejte! Počkejte! Králi Baltazare, tvý urození synové žádají o přijetí. Otče, slyšeli jsme, že se chceš vydat na cestu sám. Prý si už vydal rozkazy k přípravě odjezdu. Proč tak najednou? Čekal jsem na znamení z nebe. A nyní tu je. Nemůžeš jít sám. Kromě zármutku z tvé nepřítomnosti bychom o tebe měli velkou starost. Vezmi sebou alespoň ozbrojenou družinu. Museli by kvůli tomu opustit rodiny, domy. A nevěděli by ani na jak dlouho. A jestli se vůbec vrátí, nenáviděli by mě. Nemohl bych jim důvěřovat. Vezmi sebou lékaře. Budeme mnohem klidnější, když s tebou bude lékař. Nic naplat, máš svůj věk. Máš pravdu. Ale dal bych přednost doprovodu vás dvou. Protože tak se vám bude snáze osnovat spiknutí proti mně. Ovšem jen v případě, že se mi postavíte tváří v tvář. Co tím chceš říct? Čeho nás podezříváš? Věříš tomu, že bychom tě zradili? Věřím jen vaší touze rychle se dostat na trůn, ale radím vám, abyste byli trpěliví. Myslím, že v den mé smrti se rozsápete a ani si nerozdělíte království. Jeden z vás bude mým následníkem, ale nebude to tak brzy. Já se z té cesty vrátím. Dříve, než si myslíte.
Počkej, otče. Nemůžeš takhle odejít. Vaše veličenstvo, karavana může pokračovat v cestě. Změnil jsem plán. Odtud už budu pokračovat v cestě sám. Ale vaši vojáci a vaše manželky jdou s vámi, aby... Bude mi stačit hvězda. To bude má společnice. Poslouchejte všichni. Během mé nepřítomnosti já, Kašpar, vládce Numídie, svěřuji správu a vládu státu vám, moje milované královny. Tobě, Salampsio, svěřuji správu pokladnice. Ty, Tigrano, rozvíjej přátelství s našimi sousedy. Do tvých rukou, Cypriano, předávám zajišťování spravedlnosti. A tobě, Dorie, svěřuji mých 49 synů a také titul vrchního vládce mého paláce. S Bohem, moje krásky. Vrátím se brzy. Hvězda zmizela. Je to znamení z nebe, abychom zastavili. Budeme pokračovat zítra. Ty pokračuj zítra. Já už dál nejedu. Vracím se domů. Ke své Iziře. Rozumím. A tvoje včely? Vzdáváš to? Stejně mě zradili. Odešli do tvých služeb, ne? Ne do mých. Do služeb krále králů. Jdeme, Malufe. No tak. Pojď, Malufe. Poslechni. Rychle, pojď, Malufe. Nechce tě následovat. Neptáš se proč? Já dobře vím proč. Očaroval jsi ho tak, jako moje včely. Ale u mě se ti to nepodaří. Víš, co ti řeknu? Vracím se po svých. Jestli máš odvahu jít teď v noci do lesa, musíš mít důvod. Počkám tu na tebe. S Bohem, Melichare. S Bohem navždy. Uvidíme se brzy. Včelí králi. Jak můžu být klidná, Mariano? Je pryč 2 dny a 2 noci. Zapomněl se u jiné ženy. Ale neboj se, určitě stále hledá svoje včely. To je pravda. Když je mezi včelami, ztratí hlavu. Má je radši než mě. Nebuď směšná, přece nebudeš žádlit. Na mém místě bys taky žárlila. Neviděla jsi, jak se před ním kroutí ty jeho zákaznice na tržišti? Víš sama dobře, že se Alazar na ty ženy ani nepodívá. Má oči jenom pro tebe. A proč se tedy nevrací? Vrátí se, když Bůh dá. Jak můžeš říct, když Bůh dá? Každý má svůj osud, Izhiro. A nemůže ho změnit. Kdo jsi? A kam míříš? Já jsem jen venkovan a vracím se do svého domu. Vyvedeš mě odsud? Zdá se, že jsem zabloudil. Ano, jistě. Když půjdeš se mnou, zavedu tě ke svému domu a potom můžeš... Je hodně daleko? Ne, budeme tam za úsvitou. Následuj mě. Víš jistě, že ses nestratil také ty? To je vtip. Já tady žiju. Mohl bych jít se zavřenýma očima. Kdo jste? Ptám se, kdo jste? A kdo jsi ty? Já jsem Baltazar, 4. vládce Nippuru, král, mák a alchymista. Je mi ctí, že tě poznávám, králi. Předávám ti pozdravy od Kašpara, vládce království Numické. Slyšel jsem o něm a věřím, že se brzy setkáme.
Právě se stalo. Tak vy jste dva králové? Kdo je ten drzý mladík? Je to venkovan z těchto končin. Řekl mi, že mě vyvede z lesa. Můžeš mu důvěřovat? Znáš ho? Právě jsem ho potkal. Řekl jsi o peníze? Ne, ale s radostí mu nějaké dám, jestli nás vyvede z lesa ven. A co když nás chce vlákat do nějaké léčky? Aby nás oloupil. Poslyš, králi, mágu, jasnovidče a alchemisto, zaříď se sám. A ty si dělej, co chceš. Já odcházím domů. Já mu věřím. To byl ten důvod. Už jsme blízko. Můj dům je hned za lesem. Izhira bude ráda, že mě vidí. Izhira je moje žena, čeká dítě. Narodí se brzy. Už jen 2 úplňky a... To není možné. To není možné. Jak jsi to udělal? Naše cesty se znovu setkávají, Alazare. Zdravím tě, Kašpare, králi Numidie. I tebe, Baltazare, králi Chaldeje. A ty musíš být Melichar, král z Palmíry. Ano. Nebe ať tě chrání, Melichar. Ty je opravdu znáš? Jenom z doslechu. Ale díky tobě jsme se setkali. To by stačilo. Očaroval si moje včely, pak Malufa. A nakonec si očaroval i mě. Neudělal jsem nic. Ještě si to nepochopil. Také ty jsi součástí proroctví. Mesiáš nás čeká. Proroctví říká, že kometa na nebi a přítel na zemi nás dovedou k němu. Ty jsi ten přítel. Proč právě já? Protože jsi nebem vyvolený, Alazare. Je to tvůj úkol. Nemusím dělat nic. Jsem svobodný. Všichni věříme, že jsme svobodní, ale ve skutečnosti pouze plníme tajné plány nebes. Ty ses rozhodl vrátit ke své ženě svobodně, ale bylo to jen proto, aby spotkal Baltazara, Kašpara a mě. Bylo to tak napsáno. Nic není napsáno. Vracím se domů. Melichare, on možná není ten vyvolený. Nemůže to být nikdo jiný. Počkej. Počkej, chlapče. Co je? Melichar je přesvědčený, že ty jsi ten náš průvodce a já se chci ujistit, jestli je to skutečně pravda. Doprovoď nás ještě kousek, k těm kopcům na horizontu a uvidíme, co se stane. Ať je to tak, nebo tak, nějak to dopadne. Říkal jsi, že budeš mít syna, ne? To jsou vydání. Zaplatíš všechno a koupíš dárek své ženě. Za tohle je zlatý. Nože? Jestli je to jen kousek? Jsi úplatkář, Baltazare. Pochopil jsem hned, že vyprávěl tolik historek jenom proto, aby dostal peníze. Znám chlapce jeho věku. Co to je? To je on. Ano, on. Mohli jsme přece očekávat jeho příchod. O kom to mluvíte? Má mnoho jmen a zjevuje se v různých podobách. Zlý duch se staví proti této cestě, Alazare. Bude nám klást překážky. Proroctví říká, před tváří velkého velblouda zlý duch se zjeví a překříží vaši cestu. Tohle bylo pouhé varování. Brzy se vrátí a ožije. A dřív nebo později mu budeme muset čelit.
Dobrý den, Iziro. Kde pak je Alazar? Není tu. Ne? Jak to, že zde není, aby se věnoval svým včelám? Pohádali jste se? Už vám to tak neklape? Co to? Je prázdný? A dokonce i tenhle? Říkal jsem ti, aby si zdávala na manžela pozor. A teď je pryč. A včely taky. To není vaše starost. Mýlíš se, zítra máte zaplatit nájem. Tak si přijďte zítra. Dobrá, ale jestli nezaplatíte, budu vás muset vyhodit. Jedině? Jedině? Mohli bychom se domluvit. Sami dva. Alazar by se nic nedověděl. Přátelská dohoda, která by vyřešila vaše problémy. A mohlo by se ti to taky líbit. Rozvaž to dobře. Hele, Alazare, přináším jako dar zlato, symbol královské moci jemu, který bude králem králů. Já přináším kadidlo, které spalují kněží ke slávě Boha, jemu, který je synem božím a který bude prvním veleknězem na zemi. Mým darem je mirha. Je to balzám, kterým se napouští plátno na obvázání zesnulých, aby se zabránilo rozkladu ostatků. A pak očekávají den vzkříšení. A co ty, náš mladý příteli, neseš darem Mesiáši? Co nesu já? Moje žena je těhotná a je sama. Neměj strach, brzo ji uvidíš. Nač tolik úzkosti. Ty nemáš ženu, že? Ne, mám jich 28. A můžu tě ujistit, že krátké odloučení vůbec neškodí. Měl bys být pyšný, Alazare. K Mesiáši dorazíme jen díky tobě. Vstoupíš do dějin, Alazare. To moje včely. Ne já. Ale ty a tvoje včely jste zajedno. Podívej. Dávají ti znamení, říkají ti neměj starost, buď dobré mysli. Což pak narození božího dítěte nenaplní tvé srdce radostí? Ano, jistě. Ale já myslím také na své dítě. I ono se má narodit. To je úžasné. Jaké mu dáš jméno? David. Jako můj otec. David. Urozené jméno. Jako jméno nějakého krále. David byl králem, židovským králem. Pozor! Je to škorpion. Jeho jed je smrtelný. To je on, vrátil se, ožil. Dělejte něco. Nemůžeme udělat nic. Je to dílo zlého ducha. Je silnější než my. Sérum. Včelí sérum je proti jedu. Jak můžeš doufat, že zastavíš dílo zlého ducha včelím sérem? Aspoň to zkusím. Podívejte, zmenšuje se. Ztrácí se. Vše zmizelo. Díky. Zachránil jsi mi život. Tady. Vezmi si to. Když mě budeš kdykoliv potřebovat, stačí zavolat mé jméno a já ti přijdu na pomoc. Děkuji. Já děkuji. Počkej. Nemůžeš nás opustit. Musíš nás dovést k nejvyššímu a chránit nás před nebezpečím. Musím chránit svou ženu a dítě. Ale učinili jsme dohodu, pokud se nemýlím. Tady je tvoje mince. Dohoda skončila. Jeho žena čeká v úzkosti narození svého prvního dítěte. Má ten nejlepší důvod na světě, aby odešel. Jsem si jist, že tvůj syn bude odvážný a poctivý jako ty, Alazare. Připijme si na něho. Na tvého prvorozeného Davida. Ale slib mi, že mu dáš jméno Kašpar. Jako druhé jméno. To ti slibuji. Před tváří velkého velblouda?
Jednáš příliš bez ostychu, Kašpare. Jednoho dne může dát někdo tobě drogu do vína. Proč si dělat starosti s kapkou vína? Já jsem kdysi v boji málem přišel o nohu a za to, že jsem přežil, mohu děkovat jenom vínu. Chtěl jsem našemu mladému příteli trochu usnadnit rozhodování. To je všechno. Potřebuješ něco, ženo? Odkud přicházíte? Z Cezary, proč se ptáš? Můj muž před časem odešel a dosud od něj nemám žádné zprávy. Možná jste ho někde potkali. Jmenuje se Alazar. Máš štěstí. Proč? Protože jsme nepotkali nikoho. Je nám líto. Vrátí se, uvidíš. Co je? Bodlo tě něco? Tady není žádný hmyz. To byl jen nějaký kamínek. S Bohem. Alazare, můj mladý, tolik zkoušený příteli, hoď všechno za hlavu a oddej se společně s námi vzrušení tance. Kde to jsem? V hostinci pro karavany. A jak to, že jsem spal ve stáji? Ubytování nebylo z nejlepších, ale ve tvém případě to byla jediná možnost. No tak, Alazare, nechali jsme tě pouze vyspat z opice. Z jaké opice? Co jsi mi dal do vína? Omámili jste mě jedem. A proč jste si zasedli právě na mě? Jsi náš průvodce, Alazare. Musíš jít s námi. Nikam s vámi nejdu. Mám ženu, musím domů. Ale chlapče, nebuď na sebe pořád tak přísný. Co pak je možné, že by ti v žilách neproudila krev? Nemyslíš na nic jiného, než na svou ženu. Je potřeba umět si užít života ve tvých letech. Podívej na ty krásné ženy. Svět je plný krásných žen. Plný žen! A takový jako ty jde vzdát poctu spasiteli, božímu synu. Ale kvůli hříšníkům, jako jsem já, přichází spasitel na tuto zem. Pro koho jiného by se měl narodit? Pro takové spravedlivé a ctnostné, jako jsi ty? Ach, chudáčku, Alazare. S takovou jízlivostí se obracíš na něj, když se modlíš. Musím přiznat, že se modlím zřídka. Ale jsem si jist, že jakmile stanu před ním, najdu svou víru. Proto očekáváme my hříšníci jeho příchod se slzami v očích, s otevřenou náručí a na kolenou. Pokoušíš se mne splést. Snažíte se mě podvést od chvíle, kdy jsem vás potkal. Ty složité rozhovory, čáry a kouzla, proroctví. Využili jste mě, protože jsem chudák.
Ale já už vám to nedovolím. Počkej, chlapče. Musíš nás vést. Tak je to psáno. Je to psáno? Ale já vás nikam nepovedu. Přísahám, nehnu ani prstem, abych vám pomohl. Vezmu si na starost toho Maura. A já toho starého s bílými vlasy. Bydlí nad hostincem, bude to hračka. Hodně věcí nechali tady na velbloudech. Jo, ale šperky a zlato si vzali sebou, nejsou žádní hlupáci. Kde je ten chlapec? Co když se budou bránit? Každopádně je pošleme k čertu. Nenecháme je přece tak běžet. Dobře, jdeme. Kašpare, musíme uprchnout. Chystají na nás vlečku, zachraň se. Zrovna teď? Jak tě vůbec mohlo napadnout vyrušovat mě? Rychle, musíme utéct. Běž do stáje. Hej, počkej, chlapče, kam běžíš? Melichare, uteč, Melichare. Nestrácej čas. Co je to tu za zmatek? Co se ti stalo? Zachraň se, uteč. Chtějí nás zabít. Čekám u velbloudů. Ten mladík utekl. Jdeme na toho starého. Je na terase a je sám. Jdeme na něj, rychle! Potichu. Utekl i ten starý. Není to už nikdo, proklatě! Varoval ho ten mladík, musíme ho najít. Tak za ním. Tak jdeme na terase, dostaneme. Baltazare, pospěš si. Co se Musíme děje? zmizet, rychle. Proč mám zmizet? Co se stalo? Chtějí vás zabít. Zabít? Tudy, pospěš si. Budeš to muset nechat, svého osla je příliš pomalý. Bude lepší, když Po mně pojedeš... se nestarejte, utečte. Nemůžeš je porazit, je jich mnoho. Nechci je porazit, chci jen odvázat jejich koně. Teď se spolu vyrovnáme, lumpe. Co to je? Podívejte se! Slyšíte to? To jsou včely!
už tě napadlo, že by se tvůj Alazar nemusel vůbec vrátit? Možná zmizel neznámo kam. Jako jeho včely. Možná si našel jinou včelí královnu. V nějakém jiném úle. Jsi horší než kobra, Bakire. Musíš být velmi nešťastný, když prskáš tolik jedu. Je mi tě líto. A tě nakonec nelitují tebe. Přišel jsi pro peníze? Bojíš se, že bych ti nezaplatila? Zaplať mi a já tě přestanu obtěžovat. Počkej tady. Tak co? Musíš počkat, až se vrátí Alazar. Slíbila si přece, že zaplatíš. Měla jsem peníze, ale nemohu je najít. A to ti mám věřit? Na mou čest. Na tvou česti kašlu. Zítra ráno, dřív než se rozední, si zbal své věci a zmiz odsud. Je ti to jasné? Ne, počkej. Vem si tenhle náramek. Prohlédni si ho. Je zlatý. Byl jsem na tržišti, když ho pro tebe Alazar kupoval. Ale tenhle mizerný kov se zlatu moc nepodobá, nemyslíš? Podívej. Kdybys ovšem chtěla zlatý náramek z pravého zlata, stačí mi jen říct. Zítra budeme konečně doma. Nemáš radost, že se vrátíš do své stáje? Podívej, dole je vesnice. Co říkáš, Malufe? Můžeme tam přenocovat. Jdeme. Co je, Malufe? Jsi celý nesvůj. Tak pojď. Snad se nám podaří obstarat něco k jídlu. Co jsi zač? Co tu chceš? Já... No tak, neumíš mluvit? Ne, já musím zase jít. Jen počkej. Není kam spěchat. Zůstaň zde. Jsi ještě mladý a silný. Mohl bys nám pomoci. Ta zeď nám spadla. Hodně zdí nám tu padá. Mohl bys ji opravit. To je na mnoho let práce. No a? Ty bys tu s námi nechtěl zůstat? Ne, tak jsem to nemyslel. Ale já tu s vámi nemohu zůstat. Moje žena čeká dítě, má se narodit, co nevědět, proto tady nemohu zůstat. I já jsem měl před lety manželku, která čekala dítě. Byli jsme šťastní. Potom jsem se jednoho dne podíval do zrcadla a objevil jsem malou červenou skvrnku v koutku úst. Ta zmizí, říkal jsem si. Ale nezmizela. A tak si pokaždé, když potkám někoho jako si ty, kladu otázku, proč zrovna já a ne ty? To nevím. Na to se zeptej Boha. Bůh na mě zapomněl. Až opravíš ty hradby, budeš moci jít. To tady mám zůstat na věky. Na to se zeptej Boha, když mu věříš. Kašpare. Kašpare.
Kašpare. Kašpare. S kým to tam mluvíš? Tady není nikdo jménem Kašpar. Ha? Lháři, lháři! Podívej, co dělám s tvým prstenem. Stačí zavolat mé jméno a já ti přijdu na pomoc, ty lháři. Přinesla jsem ti něco k jídlu. Nemám chuť. Od včerejška si nic nejedl. Takhle zemřeš dřív hlady než na lepru. Nemůžete mě tady držet, nejsem malomocný. Ale budeš. My nemáme na spěch. Nikdy nebudu jedním z vás. Nikdy nebudu jako vy. Počkej, až onemocníš i ty. Budeš první, kdo odtud nebude chtít odejít. Tady se na tebe nikdo nebude dívat s odporem, nikdo nebude utíkat. Naopak, objevíš, že jsi pyšný na to, že tvůj život není stejný jako život jiných. Venku se na nás dívají s odporem. Odejdi. Ale jsou odporní sami sobě. A my se díváme s pohrdáním na jejich nevýznamné životy. Všechny stejné. Žité bez jediné známky odvahy. Ale vás čeká dnes nebo zítra smrt. Není vám líto, že opouštíte život, než jste ho začali žít? Myslíš tím život starých? Bez jediného citu, bez zvědavosti, bez lásky. Ty dáváš přednost životu ve vězení. My nejsme uvěznění. V noci vycházíme. Žijeme z loupeží a z krádeží. Jste vrahové. Nevíc než vy, kteří jste nás odsoudili k smrti zde. Proč poslali právě tebe? Abych se stal jedním z vás? Máš strach se se mnou pomilovat? Neboj se. Když tě nenakazím já, nakazí tě jiná. Nebo špinavý pohár, nebo škrábnutí. Miluji Izhiru, svoji ženu. Je hezčí než já? Ne. Dokonce si mi ji na chvíli připomněla. Jenže ji miluji. Tvoje tvář se nezdá být malomocná. Třeba máš ještě čas na záchranu. Jsem odsouzená stejně jako všichni tady. Co jsi mi to chtěl nabídnout? Naději. Ta tvoje naděje je mi k ničemu. A teď je k ničemu i tobě. Přestaň bojovat s osudem a zapomeň na svou krásnou Izhiru. Já se k ní vrátím. To se ti nepodaří. Budou tě pronásledovat. Připraví tě o život. To nebude potřeba. Připravím se o něj sám. Počkej, co děláš? Uteču před malomocenstvím a před pokušením. A nikdy nezapomenu na svou Izhiru. Chceš zničit svůj život pro nic za nic? Obětuji ho pro lásku. Ale to asi nemůžeš pochopit. Když ti svůj život nikdo nenabídl. A pro tebe už svůj život někdo položil. Zkus to ty. Pomoz mi. Běž po stezce. Když vyjdeš z lesa, narazíš na vesnici. Tam budeš v bezpečí. Jdi, pospěš si. Díky. Počkej. Počkej. Běž i ty tou stezkou a sejdi do vesnice. Nemohu. Když zjistí, že jsem malomocná, upálí mě zaživa. Nikdo ti neublíží. Podívej se na sebe. Díky, díky. Musím připustit, že za jiných okolností bych tvou vděčnost ocenil mnohem víc, ale bohužel máme naspěch. Díky. Nemáš zač. Jak jsi to dokázal? Začal jsem studovat magii, abych si vyléčil svou nohu a mohl se vrátit do boje, ale neměl jsem valný úspěch.
Za to s léčením druhých to není tak špatné, zvlášť když se jedná o krásné ženy. Ale teď pojďme, táboříme 2 hodiny odsud. Já s vámi nepůjdu. Ano, já vím. Chceš se vrátit ke své Izhyře. Myslím, že musí být opravdu výjimečná ta tvá jediná žena. Ano. Přeji vám šťastnou cestu. Dokážete to i beze mne. Tím si buď jist. Ale ty to bez nás dokážeš? Nemáš jídlo ani vodu a všude kolem je poušť. Nemáš ani svého osla. Máš pravdu. Ale vrátím se domů i bez něj. Ráda bych tě ubytovala, ale je u mě sestra se 3 syny kvůli sčítání lidu. Snad nám pak Říma nedají pokoj. Mohla bych ti pomoct s úklidem. Stačil by mi jen talíř polévky. Ne pro mě, ale hlavně pro něj. Jsem bez peněz. Budu muset jít žebrat, abych se najedla. Vezmi si je, ale nikomu ani mu, že jsem ti je dala. Proč se tak bojíš? Proč všichni utíkají, jako bych byla malomocná? Protože jsi bez peněz a tvůj manžel tě opustil. Má v tom prsty i Bakir, který se spolčil s Římany. A postavit se jemu, to si nikdo netroufne. Izhyro, jistě máš hlad, musíš se najíst. Nechceš trochu chleba? Vezmi si ode mne, usmíříme se. Proč jsi pořád tak hrdá? Izhyro, slyšel jsem, že toho tvého Alazara viděli v Jeruzalémě. Nevěřím ti, kdo to říkal? Jeden obchodník. My obchodníci tady v Galileji se všichni známe. Víš, co se říká? Kdo zavítá do Jeruzaléma, buď se nevrátí, nebo se vrátí jiný. Ty jsi teď opuštěná, Izhyro. Já jsem taky sám. Co kdybychom to spolu zkusili? Neměla bys žádné problémy. Bydla bys v nádherném přepichovém domě. Jako nějaká královna. A... Raději půjdu bydlet do stáje u 3 palem, než abych bydlela ve tvém domě. Tak dobrá, můžeš tam jít hned. Tady ti nikdo pohostinství nenabídne. Rozuměla jsi? Odejdi do hnoje, protože to je pravé místo, které zasluhuješ. Nic. Jde si klidně svou cestou. Směrem ke své vesnici. Úplně bez váhání. Od té doby, co jsme ho ztratili, zmizela i hvězda. A teď nevíme, kterým směrem jít. Je to naše vina. Musíme ho opět přimět k návratu. Ale jak? Očarování měli psáno, že nás musí doprovázet. On stačí, když ho zavoláme. Nemůžeme ho pořád zdržovat. Už si toho prožil dost, když se snažil vyhovět našim přáním. Ale proč by ne? Ty už se nechceš jít poklonit králi králů? Ale abych dosáhl svého cíle, nechci zneužívat takového dobráka, jako je Alazar. Vždyť o něm skoro nic nevíme. Kdo ví, jestli nás nechtěl připravit o naše peníze spolu s těmi lupiči. Ty jsi byl vždycky proti němu. Od prvního okamžiku, Baltazare. Až je to trochu podezřelé. A on byl zase nadutý. Nadutý a ještě k tomu mazaný. Ale bohužel ho teď potřebujeme. Musíme ho tedy zavolat. Dáme mu peníze a už o tom nemluvme. Ani Abrahamovi nedovolil pán, aby se potřísnil krví svého syna. A jestli si teď my zašpiníme ruce tím, že si cestu koupíme, nebudeme hodni spatřit jeho tvář. Potom jej poprosíme za odpuštění. Musíme zavolat zpět toho chlapce Mlichare. Teď hned. Myslím, že riskujete příliš. Já s vámi nepůjdu. Najdu si cestu k Mesiáši sám. Buďte si jisti, že ji najdu. Rozuměl jsem dobře? Ano, já s tebou nepůjdu. A ty?
Zdá se mi, že se proroctví nějak neshoduje se skutečností. Rozhodl jsem se vydat na cestu zpět. Dobrá, to tedy znamená, že dobrák Alazar povede pouze mě až k Mesiáši. Alazare. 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 Alazare, zastav se. Dobrý výkon na toho, kdo nás chce jenom připravit o peníze. Utekl ti, Baltazare. Zdá se, že ho nezadrží ani tvé kouzlo. Nemáme právo měnit běh událostí. Myslím, že máš pravdu. Kdo ví, možná je psáno, že tam dorazím sám, abych vzdal hold Mesiáši. Ne. Podívej. To je on. Odhalil stinné stránky každého z nás a postavil nás proti sobě. Další důvod k tomu, abychom se rozdělili. Tak aspoň nerozsápeme jeden druhého. Máš pravdu. A bude větší naděje, že alespoň jeden z nás dorazí k Mesiáši. Ne. Budeme tam všichni a vzdáme mu čest, až přijde den. Tak je psáno. Ano, ale před chvílí si říkal, že si nejsi tak jistý tím proroctvím. Buď jak buď. V mém věku už si nemohu dovolit jen čekat, Melichare. Dobrá, jdu tímhle směrem. Zde se objevila hvězda naposledy. Já půjdu přes ty hory. Budu tam nejdříve. Počkej, Baltazare. Ať pán žehná vaší cestě, i té mé. Okamžik, Kašpare. Počkej! Počkejte! Jsem přišla. Nemáš strach, že tě supové uvidí vstupovat dovnitř? Už vím. Poslal tě Bakir. Slyšela jsem, že pro něj pracuješ. Přijmi jeho nabídku Izhiro. Je bohatý. Postará se o tebe a tvé dítě. Kdysi si ho nenáviděla. Klidně si mu říkala do očí všechno, co si zmyslela. Myslí na sebe a na syna. Co pak to nechápeš? Nemůžu ti pomoci, když budeš tady. Na tom nezáleží. Hodně žen umírá v osamocení. Ale v jiné situaci. Podívej se na sebe. Bez jídla a bez vody. Uprostřed hnoje. Tady zemřeš. Rozmysli si to. Ale pospěš si, nemáš moc času. Chcete? Ha? Proč se nevrátíte domů? Já se chci vrátit domů. Iziře, ani nevím, jestli se už narodil můj syn. Mohli jste mi pomoci. Mohli jste mi pomoci a místo toho jste mě podvedli.
Ano, slyšíte dobře, podvedli. A to mi říkají, že jsem vyvolený. Vyvolený? Umírám hlady uprostřed pouště. Mám žízeň. Jaký já jsem vyvolený? Je to med. Přesvědčili jste mě. Co chcete, abych udělal? Řekněte mi to. Dobrá, jdu s vámi. Jdu s vámi. Vím, že tvé srdce krvácí. Toužíš stáhnout se do ústraní a žít v tichosti a osamění. A také vím, že musím pokračovat ve své cestě a smířit se s tím, že už tě neuvidím. Pane, jak se odvažujete oslovit mě? Odvahu mi dala tvá krása, překonala můj strach. Myslím, že jsi neodolatelná. Nemáte slitování. Láska nezná slitování. Vy mě milujete? Nemám důvod, abych vám lhal. Jsem Kašpar, numický král. Bydlím tam nahoře. Chcete být mým hostem? Melichare! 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 Děkuji ti, Alazare. Díky. Poděkuji jim. To oni mi nedali pokoj, dokud jsem nedorazil až sem. Mám žízeň. Počkej. Tohle pomáhá i proti žízni. Je to med, čerstvý med. Kde jsou tví přátelé?
Rozdělili jsme se. Každý jde svou cestou. Možná se všichni znovu sejdeme. Pojďme. Mám hlad jako vlk. Můžeš sníst, co hrdlo ráčí. Jak dlouho budeš ještě nosit smutek? Navždy. Tak se mi zdá, že jsi věrnější svým černým šatům, než památce svého muže. Nebyl to můj manžel. Byl to pouze společník. Ale musel pro tebe být důležitý, když nosíš smutek. Vůbec ne. Ani jsem nevěděla, jak se jmenoval. Chodím stále v černém. Nosím tak smutek mého života. V noci se mi zdálo, že láska je ve tvém životě důležitější než smrt. Jak jsi říkal, že se jmenuješ? Chci si dobře zapamatovat tvé jméno. Kašpar. Chutná mi tvé víno. Můj manžel zemřel už dávno. Byl to skvělý panovník. Milovala jsem ho. Byli jsme šťastní, než jsem ho překvapila s jinou. Podváděl mě s tolika jinými. Neustále. Zabila jsem ho. Ale zemřel rychle, vůbec netrpěl. A od té chvíle jsem už nechtěla být manželkou ani milenkou, jenom vdovou mužů, kteří se mi vrhli do náručí. Jak to myslíš? Pokračuji v trestání svého nevěrného manžela. Točí se ti hlava, Kašpare? Co jsi mi to dala do toho vína? Neměj strach. Není to jed. To by bylo příliš milosrdné. Tohle tě jenom na chvíli uspí. Umírat budeš sám. Zemřeš hladem, žízní a strachem, až se probudíš na dně hrobky, do které tě pohřbím. Tam jsem pohřbila všechny jako ty, Kašpare. Je vás mnoho. Ale. Nesnaž se vzdorovat, je to zbytečné. Vypil si hodně vína. Přeji ti dobrý spánek, Kašpare. Zachraňte mě! Co to je? To je on, podívej. Pomozte mi! Potřebuje pomoc. Co chceš dělat? Zachraňte mě! Musíme k němu dolů. Ale jak se tam chceš dostat? Spustím se po laně. Alazar. Posílá mi tě samo nebe, Alazar. Určitě ano. Já sám bych nikdy nedokázal slézt po takové skále. Poděkuj jim, Baltazare, jsou to naši andělé strážní. Ne. To on. Jemu musím poděkovat. To ty jsi mě zachránil. Proč se zastavili? Kdo ví, co nám chtějí říct? Promiňte. Co je? Koho pohřbívají? Tentokrát potkal zlý osud jednoho cizince. Hezký kavalír. A jak zemřel? Ještě nezemřel. Ona je vždy uspí a potom je pohřbí zaživa do této hrobky, aby až se probudí, byla jejich smrt o to krutější.
Měl ten kavalír snědou pleť? Černou jako eben. Už od rana se ho snaží odsud dostat. Kašparův kůň. S tím kamenem může pohnout jenom tvoje kouzlo. Sám to nedokážu. Já jsem věštec. Vidím do budoucnosti i do minulosti, ale neumím pohnout s takovým balvanem. A ty, Baltazare? Nedokázal jsem odstranit ani ty kameny, pod kterými jsi mě našel. Jak si můžeš myslet, že bych mohl pohnout tímhle? Co tím chceš říci? Necháme ho zemřít, pohřbeného zaživa? Co jste to za mágy, když ani neumíte zachránit kamaráda? Alazare, tohle jsou ruce starce. Podívej se na ně, jak se třesou, nic nezmůžou. Už dávno ztratili svou někdejší sílu. To ty si ztratil víru v sebe. Máš pravdu, ale jednou ji ztratíš i ty. Až ucítíš, že se blíží konec tvého života a po tvém boku nebude nikdo, komu bys mohl důvěřovat. Poslouchej mě. Já ti důvěřuji. Udělej zázrak a odstraň ten kámen. Nedokážu to. Co pak to nechápeš? Dokážeš to. S pomocí Boha. Pohni s tím kamenem. Zkus to. Odstraň ten kámen. S pomocí Boží, Baltazare. Tak. Tak. Zachránil si mě před škorpionem a teď před hroznou černou vdovou. Musím si dávat větší pozor na jistý druh zvířat. Snad si se nemodlil, Kašpare. Co? Ne, nemodlil jsem se. To ona mě takhle zabalila. Už podruhé nás dáváš dohromady. Neunikneš svému osudu, je to psáno. Začínám si to myslet taky. Přenocujeme tamhle v té oáze. Náš cíl nemůže být daleko. Už brzo uvidíš svou ženu. Izhiro. Izhiro! Izhiro! Izhiro!
Učení je těžké, ale posiluje lásku. Možná se ti to zdá hloupé, ale jednoho dne pochopíš, jaká je to pravda. Já jsem vdovec už skoro 40 let a má žena mi chybí. Někdy se mi dokonce zdá, že slyším její zvonivý smích. Byla to nejveselější žena, jakou jsem kdy potkal, a proto jsem na ně nikdy nezapomněl. A tak jsem se dal do věštění, abych mohl vidět nejen do budoucnosti, ale také do minulosti. A to mi umožňovalo, abych byl s ní, kdykoliv jsem potom zatoužil. Mohl jsem o ní snít, kdykoliv jsem chtěl. Izhiro. Byl jsi tak krásný, že jsem tě nechtěla budit. Kde se tu bereš? Nejsem zde. Zdá se ti o mně. Lásko moje. Je to smutný sen, Alazare. Proč se nevracíš? Proč na mě zapomínáš? Potkal jsi snad nějakou jinou ženu? Ne, jsi pro mě jediná, ale já poznal jsem mnoho věcí. Prošel jsem už pouště a hory. Neumíš si představit všechna ta pokušení. I já jsem byla těžce zkoušena. Ale láska k tobě mi pomohla překonat zoufalství. Zoufalství? Proč? Ukradli nám peníze a Bakir mě vyhnal z domu. A Mariana? Bydlíš u ní? Ne, bydlím dole v Rokli, u Třípalem. Tam přece nemůžeš zůstat v tom blátě. Brzy budeš mít dítě. Nic mi nechybí. Chybíš mi jenom ty. Izhiro. Vrať se brzy, Alazare. Co nevidět, budeme mít syna. Zbývá mi jenom kousek. Mágové říkají, že už jsme blízko. Ale blízko čemu? Oni mě potřebují. Říkají, že jsem průvodce. Moje včely mě neopustily. Jdeme určitým směrem. Ale vrátím se brzo. Slibuji ti to. Vezmi si ho tedy ty. Jako znamení. Vrátím se, než se narodí náš syn. Alazare, už je ráno. Vstávej, probuď se. Musíme jít? Viděl jsem ji. Viděl jsem ji. Melichare! Melichare! Melichare, viděl jsem ji. Opravdu? Zdálo se mi o ní. Tak dobrá, ale už s tím přestaň. Nakonec byl to jenom sen. Tak pojďme, jdeme. Byla tak krásná. Přišla mi naproti od řeky, ze zdola.
zpátky. Kam máte namířeno? Podívejte. Před tváří velkého velblouda objeví se zlý a postaví se vám do cesty. Proroctví nelhálo. Jsme tady. Kdo jsi? Máme mnoho jmén. A žádné. Už dlouho si nám neskřížil naši cestu. Nechej nás projít. Podívej. To je všechno, co zbylo z těch, kteří se mi odvážili postavit, když chtěli projít. Troufáte si už příliš mnoho. Nepodaří se ti zabránit nám v cestě. Povolal nás někdo mnohem mocnější než ty. Nikdo mě nemůže porazit. Ale i ty ses musel sklonit před ním. Rozesel si překážky po celé naší cestě, ale jak vidíš, nepodařilo se ti zastavit nás. Vaše cesta tady končí. Nikdy k němu nedorazíte. Uvidíme, kolik vydržíš podvodníků. Moje noha! Kašpare! Zasáhl mi nohu! Nechej mě! Mohl jsem ho porazit, ale poranil mi nohu! Alazar je příliš nebezpečný. Máš odvahu, chlapče, ale proti mně nic nezmůžeš. Jak se ti to podařilo? Jak jsi ho mohl porazit? Nevím. Najednou se zastavil. Jako kdyby měl strach. Myslel jsem, že jste udělali některé z vašich kouzel. Ne, my jsme tentokrát neudělali nic. Zde máš důstojný oděv, Alazare, ochránče mágů. Tady je to dar vládce z Agaby. Díky. Válečník daruje svůj meč pouze výjimečně. Díky. Ty si ho zasloužíš. Také já ti chci něco darovat. Abych ti poděkoval za tvou pomoc. Je úplně nová. Bude ti slušet více než mě. Zdá se, že je dělaná přímo na tebe. Sluší ti opravdu velkolepě. Vážně? Ano, podívej se sám, jestli mi nevěříš. Teď si králem také ty, Alazare. Melichar, Kašpar, Baltazar a Alazar. Čtvrtý král. Ano. Čtvrtý král.
Pozor, musíš se naučit nést tíhu své moci. Počkejte, kam běžíte? Potřebuješ něco? Jsem z tohoto kraje. Mohl bych ti pomoci. Ne, já jen hledám... Co hledáš? Já hledám svého osla. Je tam to tvůj osel? Malufe! Malufe! Ale jak je to možné? Ztratil jsem ho. Někdy se nám podaří najít to, co jsme ztratili, ne? Ano, máš pravdu. Můj stan je nedaleko. Můžu se s vámi rozdělit o večeři. Máš hlad? Ne, díky, já musím znovu na cestu. Jsi velmi laskavý. Tady jsou cizinci vzácní. Pastýřů je málo a všichni se známe. Občas se neshodneme, ale vždycky si pomůžeme. Na poušti je důležité pomáhat si. A tady to všichni vědí. Jsi šťastný muž. Spokojím se s málem. A ty? Máš krásné šaty. Vypadáš jako král. Ne, je to jen převlečení. A co tím chceš zakrýt? Vůbec nic. Ale ten náramek... Měl jsem stejný. Ztratil jsem ho. Kde jsi ho vzal? Našel jsem ho v písku. Možná je tvůj. Vezmi si ho. Jsem pastýř. Takové věci nejsou pro mě. Máš ženu? Ano. Daruj ho tedy jí. Ne, počkej. Kdo vlastně jsi? Díky, že si nás nesklamal, Alazare. Díky, že si překonal i poslední pokušení zlého ducha. Byli jste to vy, kdo mi dal odznaky moci. Královské moci. Netušili jsme, že to byla poslední past zlého ducha. Věřili jsme, že ti dáváme dary, ale zase to byl on. My mu posloužili. Ale ty jsi byl silný a odolal si, Alazare.
Sláva Bohu na výsostech. A na zemi pokoj lidem dobré vůle. Staň se. Do této vesnice vejdete beze mne. Tak to říká proroctví, že ano? Ano. Je mi líto, že tě musíme opustit, králi včel. Daroval si nám velkou moudrost. Já? Co jsem vás já mohl naučit? Mnohem důležitější než naše moc a naše vědomosti je tvé srdce, Alazare. A díky tvému srdci a tvým obětem, které jsi vykonal, jsme konečně hodni představit se Mesiáši. Vezměte mu ode mne tento med. Je to všechno, co mám. I když vaše dary jsou jistě hodnotnější. Největší dar, který mu obětujeme, je naše úcta, Lazare. K jeho nohám nesložíme pouze zlato, kadidlo, mirhu, ale také naše umění mágů. Od té chvíle bude dělat zázraky pouze on. My jsme svůj úkol splnili a můžeme se vrátit tam, odkud jsme přišli, abychom mohli vyprávět svým poddaným o příchodu Mesiáše. Oni to budou vyprávět svým dětem a předávat z otců na syny po celém světě a na věky. S Bohem. A hodně štěstí. To ty je budeš potřebovat. Pravda. Nemůžeme ho nechat odejít jen tak. Ne, to nemůžeme. Co tím chcete říct? Tvůj návrat by mohl být obtížný a nebezpečný. Budeš sám, už tě nepovede tvá hvězda. Může to trvat roky. Takže co? Podaří se mu to? Určitě ano. Když se všichni tři dáme dohromady. Co se mi má podařit? Poslední kouzlo. Poslední čáry 3 mágů, kteří vkládají své paže na tebe, Alazare. Králi včel. Naše poslední kouzlo. A šťastnou cestu. Jste si jistí, že se to povede? Povede, buď klidný. S pomocí Boží, Alazare. Tři palmy. Jsem doma. Alazare. Alazare. Izhiro. Izhiro. Lásko moje. Miláčku. Nechtěl čekat s narozením, až přijdeš. Můj syn. Můj syn. To pro něj se objevila na nebi hvězda. A žádný král pro něho nešel přes pouště a hory, aby přivítal jeho příchod. On nezmění osudy národů a světa. Změní pouze náš život. Děkuji ti, pane, že jsi mne dovedl až k němu.
a daroval mi ten nejkrásnější návrat a shledání s mou ženou a mým synem. Oba jste přišli na svět stejného dne, i když se nikdy nepotkáte. Díky, pane! V českém znění hráli František Strnad, Pavel Leitzman, Ladislav Lakomý, Zdeněk Junák, Vladimíra Včelná, Miroslav Hruška, Silva Talpová, Luděk Randár, Ivana Plíhalová, Dušan Urban, Pavel Juřica, Jaroslav Krejčí a další. České znění připravili překlad Petr Gatnar, dramaturgie Rostislav Landsman, produkce Jaroslava Pánková, zvuk Jiří Peřina, dialogy a režie českého znění Mikuláš Pánek. České znění připravila firma Eurokim. Vyrobila Prima TV AS, televize Prima 1998.